Čau lidi, jmenuji se Vladisír Tupin a dneska vám řeknu, proč jsem se rozhodl zahájit válku na Ukrajině. Takže chtěl bych vám tady vysvětlit, jak všechno začalo. Odpověď je jednoduchá. Ukrajinský prezident Voldemort Zelensky mě podvedl s Donaldem Trampolínou. S ukrajinským prezidentem jsem žil krásný život. Měli jsme spolu tři děti a i přestože mi ho občas narval až do krku, jsem s ním vycházel v pohodě. Zelensky si prej stěžoval na to, že mu jich chutná povodce, tak se rozhodl mě podvést. Začalo to nevinně, ale pak jsem se podíval do jeho četu a uviděl jsem, jak si navzájem posílají chuje ve vodce, cvrknul se mi z toho penis a chtěl jsem se mu pomstít, nejdřív jsem na něj chtěl schodit a tomu výborš, ale napadlo mě něco jiného. Poslal jsem ožralé vojáky na vojnu do Ukrajiny. Aktuálně jsou vojáci na Ukrajině a ty košťata si nechali sebrat tři tanky od ukrajinských Rómů. Tak si říkám, že jsem jim tý vodky do toho borše měl nalít víc. Jinak každopádně hodně lidí po celém světě si stěžuje na to, že umírají nevinný lidi. To tak vůbec není. Lidi jsou schovaní v metru. Ještě včera jsem jim tam poslal zásoby vodky a to, že jsem místo ukrajinského vojenského území sestřelil pár paneláků, není snad extra problém. Jsem taky člověk a každý se splete. Děkuji za pozornost a uvidíme se u dalších zpráv.